Fifi. Duly. Tak každý si tam nějakou část přidá. Asi já. No, asi Martin Kruček. Peťa Mikl. Jirka Kruček. To jsem já. No, se tam dost těžko dá udržet čistotný, takže asi nedokážu říct, no. To jsou těžké otázky, tam v té špalunce naší těžko říct, kdo si tam udrží pořádek, takže to asi na to nedokážu odpovědět. Fejfy. Martin Pala, Tomáš Fejfar. Saša. Fejfy a Palič. To mi to jasný. No tak to je Fejfar s Paličem, to je naprosto jednoznačný. Palda. Martin Pala. Tak to je můj soused Bury. Já si myslím, že to je odér tak nějak všech, no. Jak se to hezky smísí, tak jsme hezky týmově smradlaví. No řekl bych, že všem. Tam jako si myslím, že nejde najít jednoho, ale tam je to, tam zase říkám, ta naše špeluňka, tak tam prostě to smrdí bohužel všem stejně. Dunde. David Perl. David Kuna. Řekl bych, že možná Saša. No tak ještě před x lety jsem to možná byl i já jsem se dost uklidnil a teď řekl bych, že jsou tam některý ty mladí kluci, ale jinak bylo by jich víc asi těch adeptů. Já? Petr Dulova. Duly. Dulič. Tam teda taky nejde říct jednoho, tam se pravidelně střídá Dulava s Vrobelem o tohle z toho prvenství, takže musím říct oba dva. Adam. Martin Kruček. To nevím přijel. To si myslím, že nikdo. No tak já se tam moc často nevyskytuju, takže že, já jsem taky příležitostný tréninkovej typ, ale jinak jako co se týká tréninku, tak bych řekl, že to nikdo jako nefláká potom, když už všichni dorazí. Šperlas. David Šperl. Bláža, asi bych řekl. Asi Honza Nýdl s Davidem Šperlem. Já. Bývám to já. Asi já. Myslím si, že i já jsem jich celkem zahodil dost, ale jsou tady takový ty, který mají těch střel vždycky 10 za zápas, tak bych řekl, že i Fejfíka, či je výborný střelec, tak to kolikrát letí taky až k divákům. Dáde. David Šperl. S Davidem Šperlem. No, tak určitě se Šperlíkem a se všema, co jsou větší než já, což je skoro většina týmu. Asi s někým.